Přátelé, já vás zdravím v dalším díle Karantv. Dnešní host je celkem speciální, zase z hudební scény. A je to Vašek Bláha z kapely Divoký byl. Ahoj Vašku, já tě tady zdravím dneska. Čau, taky vás zdravím všechny, ahoj. Čau, čau. Jak se Vašku máš tady v té nádherné situaci, co prožívá Česko a nejenom Česko? No člověče, jsem rozpolcen, protože na jednu stranu samozřejmě máme trošičku strach a doba je taková temnější, ale na druhou stranu jsme tady zašitý krásně s rodinou na chaloupce a vlastně zažíváme, co jsme dlouhou dobu nezažili, protože máme čas jakoby na sebe, máme čas na to tady opravit trošičku, brnkám na kytaru a tak, je to takový, to všechno zpomalilo, takže jsem rozpolcenej. Ono to je vlastně taková i pohoda, dá se říct, akorát ten strach a ta nejistota, to jako trošku kazí tu pohodu. No přesně, já na to jako vždycky úplně zapomenu a říkám si, že to je paráda, že jo, tady vegetíme a tohleto a najednou pak se lečí, já na ty zprávy ani nekoukám. A pak si vzpomeneš, že jsi na nákup. No ne, tak já pevně věřím, že to vždycky jako si absolutně nepochybuju, že by to dopadlo prostě špatně, takže na ty zprávy nekoukám a čekám, až se to přežene. já taky už nekoukám, já jsem koukal původně, jako fakt jsem byl nalepený na monitoru a říkal jsem, ježiš, tohle to, hnusný jsem byl, nepříjemný, víš. Člověk si zvykne na všechno, víš, je to. Jo, a je to tak, člověk si prostě zvykne a děláme, co můžeme, víš. A jakoby třeba vy jako kapela se asi teďko nesetkáváte, že jo, neskoušíte nic takového, že jo. No, my jsme to zrovna teda, jakoby jsme to tušili, my jsme měli. Ještě těsně, než to začalo, strašně moc jsme zkoušeli, takže teďka máme vlastně na zkouší, no. A minulý týden jsme si s klukama volali, že prostě se nesejdeme, protože každý jsme jako z jiného, ne úplně z jiného koutu republiky, ale přece jenom jsme prostě zdaleka, tak aby prostě jsme se nějak nenakazili nebo něco, nevím, jak to bude dál, možná se začneme scházet, no. Uvidíme ještě. Už se mi stejská teda. To chápu. A určitě si stejská i po těch prknech slávy, ne? Po tom koncertu, zvukovka, lidičky, pohoda, co? Jo, bochu. Stejská se mi. Protože prostě člověk na to je tak nějaký jako najetej a prostě jako potřebuje jednou za týden ten adrenalin dostat do sebe a tak prostě, no. Úplně ale tomu rozumím. Beru to tak, že prostě tak to nic se nedá dělat, tak co? Jo, já taky si myslím, že to dopadne dobře, protože lidi jsou celkem schopní a kreativní, takže vymýšlí píčoviny, jsou doma, chovají se slušně celkem. Takže myslím, že to bude dobrý. Určitě 100%. Ale kolik vás vlastně je v kapele, člověče? Vlastně hodně, že jo? Nás je 8, ty to nevíš. No jako já jsem to tušil, ale nechtěl jsem říkat, hele, vás je 8, kdyby si třeba řekl, ne, nás je 7 nebo 9. Hele, já si mám takovou jednu srandu, jednou jsem byl nejmenovaným pořadu ráno v nějaký televizi a tam byl takový moderátor, docela známý a on, já nemám rád lidi, kteří moderátory, když jim něco říkáš, oni tě neposlouchají. Je to nezajímá, on se mě ptal, hele, kolik vás je v kapele, já mu říkám 230, a on, ano, děkuju, a kolik já ty desku, já říkám 50, on říká, ano, dík, a jak dlouho hrajete, já říkám 120 let, a on říká, tak děkuju a teďka už bude počasí. Vůbec na tím nepřemýšlel. Tohle to se mi stávalo tak jako moderátorovi, to je totiž chyba taková, že než ty máš napsaných nějakých 5 konkrétních otázek, jo, nějaká konkrétní režie třeba po tobě nutně potřebuje a ty třeba špatně slyšíš ve odposlechu nebo něco podobného a nebo prostě se nemůžeš soustředit, tak prostě položíš otázku a mezi tím, co ten člověk odpovídá, tak ty už koukáš, soustředíš se na tu druhou, abys nezapomněl. No jasně, no, to je o tom, o čem mluvím, ale zase ze strany toho, jako když jsi ty ten tázanej, tak se ti hrozně blbě, jako hrozně, že to nebaví se bavit s někým, kdo tě neposlouchá, jako v hospodě, já úplně nestáším lidi, kteří tě neposlouchají, že jo, to je hrozný. Bav se s někým, kdo tě neposlouchá, ale to prostě, to tě nebaví. Musíš říct kombičko a mikrofon příště sebou. Tak. Ale ty jsi připravil kytaru sebou, že jo, na závěr pořadu dneska. Na závěr mám tady kytaru vozenou, no, vedle tady na trávě. Výborně, super. Když jsi včera psal, no, tak to jsem nemohl odmítnout, tak se berku. Super. Hele, viděl jsi, vlastně, ty jsi viděl toho Babiše a takové ty věci, nebo nějaký pořad, už víš, jak to vypadá, do čeho. No už vím, když jsi to avizoval den předtím, tak by mě úplně hrklo, já říkám, já budu pořadu po Babišovi, to se mi teda moc nechce. Naštěstí to byl dobrý for, pobavil jsem se, super. Hodně lidí mi odřeklo na mé účast a když pak to viděli, tak mi zase volali, že to je v pohodě, to bude dobrý. No, tak jako já nevím, no, tak víš, jak to je, no, pohoda. No jasně, tak já bych si asi Babiše nepozval. Jasný, chápu. Pra,
proto mě to překvapilo. Hele Vašku, a ty teďka vlastně nejsi, jak říkáš na chatce, drinkáš na kytárku, takhle, tak... Aničko! No. Myslíš, že z tebe vyleze nějaká pecka, nebo děláš na něčem konkrétním něco novýho, nebo třeba něco tematického, jako tvoříš? No, hele, my jsme v takovém zvláštním stádiu, že vlastně teďka, jak jsme hodně moc zkoušeli, tak vlastně ty pecky máme naskoušený, připravený. Aha. A teďka jsem ve stádiu, kdy už to jako vlastně potřeba jako nějak natočit, takže já jsem si sem natáhal veškerý vybavení, co mám doma na chalupu. A teďka tady prostě den co den se zkouším to nějak stvárnit, no, takže se, mám tady asi 5 kytar, prostě mám tady mandolínu, mám tady různý prostě zvuky, nějaký banky a tohleto a prostě v tom hrabu a poslouchám kluku, posílám klukům demáče a tak a oni zase mě a takže je naskládáno a to víš, jako něco mě napadá, nějaký věci, no. Pecku rouška teda ještě nemám, asi ani nebude, hele. Ne, nebude, nebo to taky kýčový, to toho bude jak stáček, si myslím. No, takový, no přesně, přesně. On to je až trapný, někoho to i uráží. No, ale nebyla zkouška, hlavně, že rouška, no dobrý, jo, jedem. Hele, já jsem tady našel člověče, já už se ti to teď tady nevidíš, jo, já to ukazuju na kameru, ty to nevidíš. To je zvláštní, to musíš říct lidem, že my se vlastně vůbec nevidíme, já tady mám... Foťák položený na židli a jenom si povídáme. Já vím, že já jsem koukal na ten tvůj pořad, tak mi to přišlo taky vlastně zvláštní, že se jako nevidíte a povídáme si, pohoda. A přitom to funguje, že jo? Já jsem našel tady hele kazetu, jo, člověče, ty, já jsem úplně zapomněl, jak se kazety otvírají, tak jsem si možná zničil. Jo, si, a už to je dobrý. A to je kazeta divoký byl propuska do pekel. Jo, ježiš, pravěk. No právě, já jsem to teďka už posílal do zprávy, ty jsi na to nějak nereagoval, nevím, jestli jsi z toho všimnul. Tak jsem si nevšiml, pardon. Tak tady mám v ruce na mé kazetu divoký byl propuska do pekel. Hele, co to je vlastně za album, kdy to vzniklo, tohleto? No to je úplně první album, že jo, který jsme vydali. No první oficiální, předtím byl nějaký jako demáč, člověče teď mi kouří, já jsem tady udělal oheň a mi to kouří obliče. No a neměli jsme název jak klasicky a v písnice Rozárka, kterou do dneška jako hrajeme jako poslední na koncertě, taková jako na závěr, taková uklidňující pomalá valčíková písnička, valcová. No tak tam je, píšu tvůj osu propusku do pekel a podle toho vlastně vzniknul ten název té desky, no. Nejlepší deska, ale my jsme ji točili s basákem ze Tří sester, s Magorem. A my jsme se na to chystali a prostě jsme to zkoušeli z vozhora dolů a prostě a tohleto. On tam tak seděl v té zkušebně a říkal, hele, dělejte, co chcete, stejně ta první deska bude nejlepší, takže jako prostě já se vůbec nebojím. Je to pravda, točili jsme desku 14 dní, je tam 14 věcí a prostě to byla největší pařba. No to je proto, že tenkrát jsme předtím ještě jen 2-3 roky hráli, takže jsme měli strašivě naskoušení a strašivě pecek naskládaných a pak jsme vybrali ty nejlepší a to byla nádhera. Jako. A to jsou vlastně ty vaše úplně jakoby nejzákladnější pecky, koukám, úplně jakoby fakt nejvíc. Jakoby. No jasně, no tak to byla úvodní deska. To je super. Já si pamatuju, že jsme jezdili na Chmelový brigády a tam prostě... Chmelit. No taky, samozřejmě. A tam pankáči poslouchali právě divokého Billa, ale to byla nějaká jakoby úplně ještě asi před touhletou jakoby kazetou nebo deskou, tak to byla ještě nějaká jiná tvorba, že taková punkovější, je to možný? No předtím byl ještě jako jeden demáč, nebo respektive dva demáče. První ten byl ještě úplně dávno předtím a pak byl ještě jeden demáč natočený a... No punkovější, no, to bylo, já bych řekl, pořád stejný, no, tak jako ten na tom začátku jsme hráli prostě tak, jak přišel se, co jste... Nevím, my jsme vždycky chtěli hrát o trošku tvrdšit, že ono nám to nějak nejde, člověče. Ne, víš, jako, já třeba mám rád, nebo kluci mají rádi tvrdý kapely a tohleto a prostě vylezeme do té zkušeby, začneme hrát, začneme zpívat a leze nám z toho tohle, to se jako nedá moc... Je to folk punk. No, folk punk. No taky mám dobrou příhodu, jednou jsme byli někde v Rock Café, tuším, a tam byla. Kámoška, co dělala takrát produční nebo něco a ona říkala, co byste sem pozval jako za kapelu? A já teďka tenkrát frčel nějak nově úplně Skunk Anansie a já jí říkám, tyhle pozvi Skunk Anansie a ona, ty vole, hraješ koledy a chtěl bys si Skunk Anansie, vole. Koledy, já mám. Ale jak vlastně to, když také se brouzdáme po té historii, jo. No. Jak vlastně vzniklo divoký byl, to se vás na to jenom ptal vůbec, ten název, jak to vzniklo? No na to nás tady vždycky všichni furt. Fakt? No vidíš, já jsem žádný rozhovor nekoukal, aby se se nemusel bát otázek svých, víš? Jasně, rozumím, kápu. No vzniklo to jednoduše, vzniklo to před, jak jsem teďka 22 let, tak ještě chvilku předtím, tahle sestava existuje 22 let,
No a předtím jsme měli prostě písničku, máme dvě písničky, které se jmenují Divokej byl. A jedna byla vlastně už na začátku taková. No a my jsme měli asi čtyři pecky a kámoš přišel, aby jsme mu zahráli na narozeninách v hospodě. No a my jsme vůbec neměli název a měli jsme tuhle pecku a říkám, hele víš co, napiš tam Divokej byl. A časem to nějak změníme a uvidíme, co se to. No už nám to zůstalo, takže takhle to bylo. Tohle písně. Pak mě to docela jako prudilo, víš, protože já ty Američany úplně jako nějak nejsem úplně podělaný, jak jsem říkal, my echt česká kapela, jmenem se Divokej byl, no ale víš, jak to je, no prostě, člověk míní osud mění, tak to prostě bylo. to vaše seskupení vlastně, jak jste teď v kapele, tak to se nějak v průběhu těch 22 let, jak jsi říkal, to se nějak měnilo, nebo jste furt stejná parta? Hele, byli jsme parta celou dobu stejná, akorát asi před, už to je nějakou ranou řádku, před 15 lety se změnil bubeník. Jinak prostě jsme všichni furt stejný. Takže bubeník je vlastně nováček u vás. No, nováček. Už dávno ne. 15 let je nováček, no přesně tak. Už dávno ne, ale dá se říct. OK, tak to je super, že máte takovou výdrž, to takovou dobu spolu, tolik lidí, člověče, to je super. Jako. Já bych řekl pravdu, tak já to na tom hlavně cením. Já jako v podstatě v ničem jiném jako nejsem neznám situaci, jako jak dělat, nebyl jsem v jiný situaci, vždycky to bylo takhle a ani bych jako o ní nestal, já prostě strašně mám rád, že ty lidi prostě se znají a vědí a víš, že je ten druhý kokot všem a tohleto, tak se to snažíš udělat tak, aby to prostě bylo v pohodě všecko a paráda, no. Určitě to má jako dobrý dopad jakoby na to, že když je to tvoříte, tak jak říkáš, už se znáte, tak už přesně víš, jako, jak to postavit třeba pro někoho konkrétně nebo tak. Jako. No hlavně to, že jo, hlavně prostě možná to lidem jako nepřijde takhle jako lajkům, ale když by tam byl někdo jiný na tom postu, tak najednou je to asi úplně jiný, že jo, jako, tak já, proč mění něco, co funguje, z toho jsem se vždycky bál jak čert kříže, protože jsme měli nějaký jako trouble jeden čas, že náš ten bubeník hrál ještě s někým jiným, tak jsme různě jakoby scháněli na nějaký záskoky, tak jsme furt chodili do zkušebny a zkoušeli jsme ty starý pecky a teďka to nebylo ono, protože prostě každý to jako míní nějak jinak a já prostě je to komplikovaný a ty si nechceš komplikovaný, nechceš si to komplikovat, chceš být v pohodě a prostě víš co, zbytečný takový věc je to prostě nejlepší, když to funguje a když něco funguje, tak to neměním nazdar. Ale pardon, já tady peču rodině busty, já už jsem mám holky, pojďte si pro ty busty. Pohodička. No, dělám oběd, víš co. Tak zdravím rodinku teda. Jo. Tak, děkuji. Dež to. No, jsme tady. Super. Hele, já mám od vás hodně rád jednu písničku a jednu pecku, teda bych řekl pravdu. A to je pecka, jo. A to se mi fakt jako, to je taková pro muzikanty, ne? Spíš taková fakt jako muzikantská záležitost, si myslím. Jo. A tohle vzniklo jak? To jako je podle nějakého skutečného příběhu, že jako také to nějak bylo, nebo je, nebo co? Jo, ty myslíš, v té pece je to totiž tak, že jako celá kapela má doma umělecký přetlak a proto se úplně náhodně sejde ve zkušebně, protože se všichni chtějí hrozně zkoušet, že jo? To tam jakoby, tak to se nestalo. To se nestalo ještě nikdy, ale je to jako vysněná záležitost, kdyby se to stalo, tak to bylo fajn, ale musím říct, že třeba teďka jsme si hodně psali, protože jsme se vlastně neviděli už 3 týdny a že všichni jako prostě píšou, že už jsem taky stejská, že už bych taky chtěl jako na to vlítnout, protože prostě jak máme dozvěd zkoušení, no, tak jako já se třeba na to strašně těším, když se sejdem, protože to je bomba, jako, a hlavně za tu dobu už ty lidi jakoby vědí, že třeba, nebo respektive třeba Jurda Basák, ten jezdí až na zkoušky až z Jihlavy, což jako má to daleko, ale mě přijde na tom skvělý, že když už on jede z Jihlavy, tak prostě říkáš, no nemůžeme to přece vyzevlovat tu zkoušku nebo něco, když už on přijel, tak prostě jako, když máš tu hodinu, 2-3 hodiny na sebe, tak prostě jako zabereš a dobrý je, že prostě 10 minut tě to třeba prudí, úplně tam nejseš duchem a pak najednou se to přesvakne a jsi tam, což je parádní a myslím si, že už to všichni za tu dobu jako umějí a vědí, že je prostě potřeba ten čas jako využít, když se vidíme, takže jako to je, možná je to ten profesionalismus. Možná už zvyk, vyžilost. Tohle to mě nenapadlo. To nechci slyšet, kámo. To byl samozřejmě vtip.
Hele, kterou máš ty osobně jakoby písničku nejradši od divokého byla? Já chápu, že asi neposloucháš svoje alba po večerech. Já to jen nesnáším ty alba. Protože vždycky, když to děláme, tak jakoby to naposlechneš tak, až to úplně do nesnášení, protože to tím milionkrát děl každou frázi, každou věc. No jasně. Ale já mám jako nejméně mi vadí ty, čím je ta pecka starší, tak tím mi méně vadí, protože mám jako od toho delší odstup, tak jako to, ale ty třeba ty nejnovější pecky mi vždycky trvají než jako to. Než třeba až. No ne, protože lidi třeba mají takovou věc, že vždycky když, aby neskočil foťák teď, hele, že když třeba přijdeš někam, já nevím, do hospody, tak lidi ti hned pustí pecku v jukeboxu tvojí. Já to úplně nesnáším, jako. Budeš se divit, ale tohle se stalo už párkrát i mě. Já teda nemám svoje jako kariové pecky v jukeboxech, ale mám něco s někým, třeba víš, a občas to někdo ví. A taky mi to dělá. A mi to skvěle dělalo jako radost. Ale potom už to, když to třeba bylo po pátý za jeden večer, víš, tak si říkáš, vole, tak jdi do prdele, vypni to! Navíc já jsem takový jako stydlivý v tomhle tom, takže já to nerad prostě poslouchám. Ale já se na to musím říct, že jako mám rád, když někdo přijde a řekne, hele, to je prostě, tahle se mi líbí, ty jsi mě potěšil, že se ti líbí třeba ta pecka jako paráda, já to mám samozřejmě to takové ocenění, takže já jsem za to rád, ale nerad to poslouchám v tu chvíli, protože mě to vlastně třeba, mám chuť být na tom baru a hrozně lejt panáky. Aha. A teďka to začne hrát a já úplně mě to předsvakne, úplně mě to vytáhne z toho baru a poslouchám to a říkám, tady to mělo být rychlejší, tady to mělo pomalejší, tady to mělo být a ale mělo být K, vole, nebo já nevím, rozumíš? To mě na tom jako ruší. Rozumím. Jaman. Hele a... Jaman. Vy vlastně, ty jsi byl u té stydlivosti, jo? Mi se líbí, jak jsi se krásně rozpovídal se mnou, protože než jsem viděl vlastně, jak jsem byl v show Jana Krause, tak tam jsem byl takový vystrašený celý, že jo? On byl na tebe zlej, ještě furt tam mi něco páčil, to co jsi nechtěl vůbec. No právě, já jsem prostě tam volil jako variantu neodpovídat, protože teďka Kraus je jako samozřejmě bystrej, rychlej týpek, takže rozumíš, já jsem ho v tom jeho pořadu nechtěl samozřejmě ztrapnit, jo? Já jsem tam... Já jsem si ho mohl povodit, ale tak mu to neudělám, je to jeho pořád a mě to přišlo, prostě by mi to přišlo žinantní, ale to si dělám samozřejmě na třásku, ale mě se prostě tam moc se chyt jak hovno košile ty první věci a teďka to bylo furt dokola, to ještě to bylo kámo sestříhaný, ten pořad byl tam v reálu, to co v televizi šlo 20 minut a tam v reálu to bylo hodinu, on mě tam tepal takhle hodinu, furt to samý, furt dokola. To už ani nikoho nezajímalo, tyva. Já říkám, už ne, tyvole, pojď jinam, tyva. To už ani nikoho z těch diváků nezajímalo, no. Já jsem si těšil, říkám, hele Vašek, to je super, tak si pustím. Tam se nudili od Várka, tyvole. Tam se nudili od Várka. Jo, to je možný, člověče. Hele, tak super, a teďka vlastně se tě zeptám jako mimo kapelně, jo? No. Jak teď vám třeba nakupujete, nebo tak tady v těch sračkách, co se děje? Kámo, já byl v krámě od té doby dvakrát. No. Pokaždý mě to stalo bůra. No, takže, to ideálně. No, takže já jsem prostě úplně jako nesmyslný. Já mám tátu, mámu, oni teda, já jsem na chatě, oni jsou doma, takže jako byl jsem tam za nima jednou, ale prostě jsem měl strach, abych něco nezatáhl domů. Takže já jsem se... Rukavice, rouška do krámu, přesný seznam, žena mi napsala přesně podle regálu, abych tam nebyl co nejdíl. Stejně jsem tam byl 2 hodiny, protože takovýhle košík, tyhle, že to úplně přepadávalo. A říkám, obrovitánský nákup, přijel jsem sem na chalupu, tady jsem se slík u auta do naha. Nechal jsem tam ty věci všechny válet, Vapka. dva dny, nákup jsem tam taky nechal, než jsem ho naším dovez celý den. A možná to bylo až přehnaný, no, a pak prostě to 14 dní jako vidíme, no, tak pohoda. Tady mám kámo normálně vedle M-Audio, Uber mikrofon na pařezu, rádera, všechno nahrávám, audio, máš to 96 kvalitě, no. 96 kHz, paráda. No, tak to 24 bitů, To máš lepší zvuk než já, to byš první host, to mi se směšný. No to si pej, zvuk mám vychytaný. Jak břitva. A máš tam kočičku, aby tě nefouká vítr? Ne, tu jsem tady dal, protože je žlutá, to by rušilo tady celkový dojem z ohně. Dobře.
Stane, napíchni tam ještě ty dva busty, prosím tě. No, pardon. Úplně ti závidím ty busty, čověče. No, to uvidíš. Pecítím tu. Pecítím, no, že to uvidím, bo to se bude rozdíl, nebudu si stříhat. Tak bych si k tomu udělal busta, než to ještě stříhat. To je ono. Ne, a to půjde, ale, to půjde. Že jo, to vyšlo. Hele, Vašku. Takže já si myslím, že se budeme strašně jako těšit, že jo, na to, až vyleze nějaká nová pecka tady z toho období karantén, nebo vlastně několik pecek od různých umělců kapel, že jo. Takže já se teda budu těšit na to, co vzniklo u vás, a určitě to budu sledovat, ty pak dáš vidět, až to půjde ven. Jasný. A teďko bych tě teda, jakoby, už se blížíme ke konci, pomalinku, už jenom kvůli vašemu foťáku. Uvidíme, no, zatím to točí ještě zatím. Tak teď bych tě poprosil, aby jsi utřel masné ruce do ničeho a vzal si do ruky kytaru. Ježiš, teď jsem zamotal pivo do toho. Říkaj, pardon, já jsem neměl sluchátka chvilku. Pohodička, jsi tam, pohodička. Jsi tam, dobrý. Jsem teď pořád i sem. Jusné, jusné. Co nám zahraješ, Štěpán? Teda Štěp, kurva, vol, to střihnu. Co nám zahraješ, Vašku? Já se jít, Jardo. To tam ne, ježišmarja. Jasně, co pak tam zahraješ, Vašku? No. Co to bude? Mám takovýho favorita jednoho, který vám zahraje, uvidíme, jestli se to povede. Ale musím si sundat ty sluchátka, protože... Pohodička, sundej. Počkej. Jo, už jen. Já se ještě napiju. Jinak ještě teda je to, no já to řeknu na konci. Dobře. Nějaký pozdravení lidem, víš, aby se mi dodal trošku. Jasně, to musí, tam musí message, to je jasný. Message. Kouš do huby. Můj děda býval blázen, texaskej a sfér. A na půdě nám po něm zůstal ošoupanej kver. Já jsem to zahral moc rychle, dáme pohodu. Můj děda býval blázen, texaskej a sfér. A na půdě nám po něm zůstal ošoupanej kver. Ten kver obdivovali všichni kámoši z okolí. A máma mi říkala, neraj si s tou pistolí. Jenže udělat banku, to není žádnej žert. Sotva jsem do ní vlítnul, hned za svilícem jak čert. A místo jako kočka, já utíkám jak slon. Takže za chvíli mě veze policejní Anton. Teď v okno mřížovaný mi říká, že je šlus. Proto tu ve věznici zpívám tohle Fozom blues. A pravdu měla máma, radila nechoď s tou holkou. A taky mi říkala, nehraj si s tou pistolkou. Trošku mi kouřilo do toho a zapomínal jsem text, ale dobrý, pohodě. Nevadí, já tleskám, já každému tleskám, když tak to něco předvede. Já tobě krásně si udělal, do toho. Pecka. Že jo, víš, že jo. Výborně. Kudadě tě nevidím. No to mi uvidíš. Tak ty jsi chtěl říct nějaký poselství, člověče, nějakou message, no ne, nějaký pozdravit. Zase z velkýho, jako já jenom prostě jsem chtěl lidi pozdravit tady odsaď, jak se tomu říká, z chalupy, kde jsme v záloze a přečkáváme tohle těžký období a chtěl jsem jim říct, že se na ně moc těšíme a že prostě všechno dobře dopadne a ať se držej. That's all. Super. Takže my se rozloučíme s Vaškem Bláhou, s Divokým Bilem. Díky moc, Vašku, byl jsi super a těším se taky. Těšíme se díky všichni. Moc, ať se vám daří. Jaman. Čau, borec. Čau.